Showtime. Tak, pokud si chcete vyvolat vlastní černobílej film, který se nafotíte, není to vůbec žádný problém, potřebujete k tomu jenom pár věcí. Vývojnice, kleště, které jsou tady gumové vevnitř, aby šla dobře stahovat voda z filmu, nůžky na zastřižení ostrých rohů u filmu, chemii, kterou si sami namícháte. O vývojnici a o namíchání chemie budou dva různý podrobnější díly, takže teď to vezmeme jenom jakoby pracovní postup toho, jak to mám udělat jakoby vůbec. Vezmu vývojnici. Ještě je třeba podotknout, že bude to celý, se to bude odehrávat v úplný tmě. To vlastní vyvolání filmu, teďka to děláme na světle, to je jenom demonstrativně. Takže vezmu vývojnici, vytáhnu z ní cívku. Cívka jde velikostně upravit na kinofilm až k světkovýmu filmu. Já tady mám zrovna světkový. Takže vezmu. Cívka má takový dvě větší plošky jakoby pod úrovní. Na ty položím ten film, protože to bude naslepo, tak je to docela dobrý vodítko a prostrčím to dopředu. Jakmile to bude prostrčený dopředu, tak už na ten film nemusím šáhnout rukou a už se ho bude tahat jenom ta cívka. V případě, že by se stalo, že by vám to zadrhlo by se to nebo něco podobného, tak nezoufejte, nevytahujte to hlavně zpátky. Jenom prostě šmrdlejte s tím, jakoby, ono to bude stěžka, ale šmrdlejte s tím pomalu a on se posune a posune se dál, až to nakonec skončí, takže ho namotáte úplně celý. Když ho mám namotaný, dám ho do vývojnice. Vezmu víčko, uzavřu. A teď už můžu rozsvítit, můžu s tím na světlo, už je to jedno, protože nádoba je světlotěsná. Takže filmu se nic nestane. Tak, vezmu si vodu, asi 20 stupňů teplou, naliju ji dovnitř, prokvrdlám, vyleju ven. Tohle zopakuju tak dvakrát, třikrát. A je to z toho důvodu, aby na ten film, na suchý film, aby nešla přímo vývojka, protože ne vždycky to může udělat dobře. Takže potom, co vyleju tu vodu, nechám vykapat, nic se neděje, nevyvíjí se to, vezmu vývojku, naleju tam vývojku. Vývojnice má ze zhora díry, takže těma dírama, nebo tou prostřední, to je úplně jedno, tam naleju vývojku. A od té doby, kdy tam naleju, trvá plus minus 9 minut, než se to vyvolá. Záleží na tom, každý má ten čas trochu jiný, u výrobce uvádí 7, já ty filmy dělám 9. Takže vývojnici, vezmu a první minutu, každých 10 vteřin, otočím, bouchnu. To dělám první minutu. Každou následující minutu, jenom prvních 10 vteřin, otočím, bouchnu. Vychází to asi na 4x. A tohle to děláte po celou dobu toho vyvolávání, po celou dobu těch 9 minut. Když to skončí, vezmu. Podle toho, jestli mám další film, nebo jestli vyvolávám jenom jeden, vývojku vyleju nebo sleju, záleží. Vezmu vodu, operu to, zase pustím vodu dovnitř, operu to, aby ta vývojka nepřišla s ustalovačem jakoby přímo do styku na tom filmu, nemusí to taky dělat dobrotu. Vezmu ustalovač, naleju tam ustalovač. Mám to a to samé, co s tou vývojkou. První minuta, každých 10 vteřin, vezmu, otočím, bouchnu. Je to prostě to bouchnutí důležitý, vyrazí to případné bubliny a prostě chemie kolem celého filmu. Ustaluje se to zhruba tak 7 minut. A potom, co je to ustálený, vezmu, vývojku vyleju nebo sleju, to už na tom nezáleží. Můžu to udělat, že pustím vodu dovnitř study, nebo to rozšroubuju,
pustím ji přímo na pocívku, to už je jedno. Důležitý je, aby ta voda na to tekla, aby tam tudy protékala aspoň takových dobrých 10 minut. To znamená, když se to naplní, vezmu, vyleju, zase nechám to chvilku přetékat, vezmu, vyleju. A tohle dělejte aspoň 10 minut. A před posledním praním vymejte to celý, dejte to tam zpátky, když budete mít, nalejte tam destilovanou vodu a trochu jaru, tím se udělá takový jakoby smáčedlo, aby ta voda líp stejkala po tom filmu. Vemte tu cívku, ponoste a zakvrdlejte. A pak to vytáhnete, sundáte film z cívky. Rozbalím, vezmu si kleště, které jsou na vodu, ponořím je do jarové vody, aby byly trochu vlhký, taky to vůbec neškodí. Stáhnu jednou, stáhnu po druhý, negativ je vlhkej, vezmu ho, pověsím. A na druhý konec dám něco těžšího. Kulíček stačí, jde o to, aby ten film byl vyprutej, když schne. Protože pokud ho necháte tak, jak je, schnout, tak on se zkroutí a prostě potom bude pořád zkroucený, nikdy už nebude rovný. Jo, je to taková vychytávka, která se docela hodí. No a to je v podstatě všechno k vyvolávání filmu, pak už můžete po těch 20 minutách, co to uschne, tak to můžete skenovat, zvětšovat, prostě co budete chtít. Těším se příště. Při práci nekuřte. Jo? Takže. Takže, vemte si vývojku, nalejte tam vývojku. Když nebudete mít vývojku, tak tam nalejte ustalovač. Tak, když tam nalejete ustalovač, nebo když tam nalejete nic, tak tam nic nebude. Když jsem to dělal ve FOMě, tak normálně stály fronty na to, aby za mnou mohli chodit na to, aby vyvolal ten film. Ahoj, jmenuji se Tomáš Pěkný a tady v těch videích, nebo ve videích, které budou následovat, bych vám chtěl ukázat práci s mokrým procesem, což znamená s filmama, s papírama od různých firm. A mělo by to být od vyvolání negativů přes výběr, jaký negativ si mám na co vybrat, až na to, jak se svítí pod zvětšovákem a na druhou stranu, jak to můžu zdigitalizovat, abych to dostal třeba na internet a mohl se tak pochlubit svým kamarádům nebo známým. Budu se těšit. Řekali mi, bych prej nekouřil, tak ne, jako, jo? Tohleto je vývojnice. A detailně ji probereme, tak asi v příštím díle. Mějte se. Jam, pam, pam, pam.